Ahoj, vítám u dalšího videjka, dneska tu máme FNAF novinky. Dneska budu tady probírat fangame hry, protože za prvé Scott vydal takový post ohledně toho, že tvůrcema, jako je Nixon, potom je Jelena Voynoid and Flounties, potom je Khan, potom je samozřejmě M. Matsuko a ta další už nevím, jak se přesně vyslovuje. Ale když tak vám tady hodit ten post, co myslím za jména. A co vám jedině tak řeknu, že budou nové hry, fangame. Protože Scott řekl na Redditu, že podpořil tyhle tvůrce, ať mu vytvoří další nový hry, fangame. Tudíž mu vytvoří samozřejmě The Joy of Creation, Ignite Collection, Firehead Candy 4, One Night and Flumpies, trojka, Pokus Evergreen a remake FNAF jedničky. A to je zatím jenom teprve vše. No, jako, ale fakt, jako, to je jenom všechno. Ale budu se rozhodně těšit na ty hry, to je fakt neuvěřitelné, jak je Scott prostě hodnej. A ještě to nechanu mají na konzole, ty vole, a udělá o tom klidně i merch. To fakt jako velký poklesk. Takže já první by se přesunul na Firehead Candy 4, protože Firehead Candy 4 vypadalo, že už jako nebude žádný candy. Jenže Emil Matsuko už udělal jako stránku na GameChat. A potom později vlastně jsme vlastně zjistili u toho postu, že vlastně on ho podpořil vlastně, takže. Ale bylo to už dřív jako plánovaný, takže furt jsme mohli očekávat a taky, že budeme očekávat ještě. Takže co je novýho? Je teaser novej. Ty vypadá třeba cool a vidím, že tady máme dalšího tátu, vole, do party. Další je teda jakoby, že nic jako zajímavého, ale s tím, že jako budeme očekávat něco nového. Bude to něco podobného jako Sister Location. A budou tam nový postavy a nový hlídač, ale to si nejsem jistý, ale myslím, že to tam psal. Určitě to tam psal, že to bude nový hlídač a nový postavy, že tam rozhodně budou. A že třeba vylepší, takže třeba bude, já říkám tím animatrikům Funtime, protože ještě nemáme oficiální jména vlastně, takže třeba jak je Funtime Candy, tak bude Funtime Cindy. A to já vím, že tenhle Candy zrovna bude takovej zápoják, takže oh boy, na to se teda těší. Jdeme dál. Takže další je The Joy of Creation Ignited Collection. Co zač bude Ignited Collection? Jako nebude to bohužel žádná nová hra, ale ta dobrá zpráva je, že to bude vlastně remake na všechny ty hry. To je hodně starou z roku 2015, co je vlastně původní The Joy of Creation, potom Reborn. Tamhle tyhle dvě hry vlastně budou jenom o score, vlastně, takže ty nebudou až tak podstatný, ale ten story mod bude jenom remakeovaný a bude to vlastně story jenom. Chápeme se, akorát, že tady ty dvě budou remake, teda tři budou remake a dvě z toho budou mít jenom score, takže nemáme nic nového. Ale, co je nového, že všechno bude remakeované, bude to dělané od začátku a budou tam opravené i bugy některý, takže to se mi fakt líbí. A plus, dokonce změní i modely, i textury tím modelům, takže oh boy. Už vám tady ukážu Fedora a Chiku. A ty fakt vypadají, jak kdyby fakt byly real, ty vole. Bez prdele fakt vypadají jak reální, ale zatím, jako co mohu sdělit, že tahle hra bude obsahovat jednu aplikaci, takže si to nemusíte stahovat jako postupně všechny tři. Bude to mít jedný aplikaci, takže očekávám tak 5 megabajtů, teda gigabajtů. Takže takhle by to nějak řekl. A plus ještě on oznamoval, že všechno bude nový, takže pozor, takže bude mít možná i nové mechaniky, možná, ale kdo ví. Máme mu ještě prý napsat změny, který by měl určitě udělat, co se nám tam třeba nelíbilo. On to klidně udělá. Dobře, takže jedině bysme se přesunuli dál. Tak poslední tady máme remake na FNAF jedničku. Pokud si pamatujete toho tvůrce, který vytvořil FNAF 2 Open Swords a jak mu to Scott stáhnul, tak to se divím, že Scott chce, aby mu udělal jedničku. Jako chápu,
možná jako udělal lepší, ještě než to jeho, plus je to zadajemu. Takže, jako jo, jako je to takový nefér, ale bohužel mu to stáhnu, ale přitom chce jedničku, ale nevíme, jestli bude placena, nebo jak. Jo, by the way, jenom, když tak řeknu, vyšel teaser ohledně toho remakeu, nebo remakeu takhle, takže rozhodně už na první pohled je vidět, že něco fakt máme očekávat hodně dobrýho taky od tohohle z toho. Takže další je One Night and Flamties 2. Vlastně 2 ještě nevyšla, ale tvůrce rozhodně řekl, že vyjde. Ohledně toho jsem ještě prohlížel a jo, a oba díly nechal normálně na druhou verzi. A proč? Protože, jak jsem říkal, Scott vlastně to chce na konzole. Jenže on tam má nějaký předměty, který by na Nintendo Switch nebo na nějaký ty konzoly mohli dostat copyright za objekty, který tam je ve hře. Takže proto tvůrce udělal druhou verzi, kde ty objekty odstranil. Trošku malinko jenom něco, asi graficky, nevím, ale objekty určitě odstranil a vydal kvůli tomu druhou verzi. Jdeme dál. Takže pan Kan si pro nás připravil samozřejmě Pokus Evergreen. Takže je zajímavá hra, jako podle názvu. Prý to má doslova prý i remake na to, na Pokus a Pokus Arcade 2020. Ale já nechápu, že on prostě udělá remake na remake. No, takhle to já jako beru, ale co ještě mohu říct, že tahle hra má být v roce 2001, to jedině potvrdím. Psal to tam dokonce, takže můžeme se těšit v roce 2021. A poslední novinku, kterou by zmínil, je Baloe. Samozřejmě to je nikdy fucking hru, ale teď je to FNAF AR, že tam přibyla Baloe. 27. srpna přibyla Baloe, takže jo. Úplně s novou mechanikou, kterou jsem nebyl schopen pochopit až do dalšího dne. Je pěkně jako složitá, vy totiž musíte se na ní nekoukat a ani na tu ten šum. Nějaký to zvedne takový metr debilní, který když bude na červený, tak vás zabije. Plus tady máte druhý metr a to se musíte hýbat pomalu. Jako ale teď to myslím fakt jako nesmíte s tím mobem prostě škubnout, kdybyste ho chtěli rozbít, ale prostě musíte opatrně pohybovat, nějak se vám to nabíjí. A pokud se to nabíje na červenou, jste instantně mrtví totiž, takže tady taky o to, jak to nejdýl prostě udržíte a jo, chápeme se, takže Baloe prostě je úplně nový charakter. Jo, bajdeme, ještě po vás lezou minivíny, kdy vám blokují k screenu. Takže i Baloe ještě má mechaniku ukončení, že vy musíte navíc minivín. Je to něco podobné jako Mangle, když hledáte součástky, akorát, že tady nemáte time. Tudíž se chápeme. A co je mohu říct, že tady paní Baloe chce minivín sebrat. Pokud všechny minivíny seberete, tak potom po vás Baloe vyběhne z té strany, kde jste si minivín sebrali. Koukejte na ní a ona se pak sama zelektrizuje. To by by the way bylo všechno k FNAF AR. Tak a to je všechno k FNAF novinka. Jinak, kdybyste se ptali, proč tam náhled je podobné jako u Stevena. Jinak by the way Steven je takový típeček, který taky dělá FNAFko. Dělal výborný rozbor, který fakt se mi líbí a mohu ho fakt jako doporučit. A třeba něj okamžitě kouknete, protože já mám ten je strašně jako dobrý edit a všechno, takže je to takový FNAF začátečník, ale hodně jako dobrý. Co jsem chtěl říct, proč ty náhledy jsou takový podobný, protože já mu jednou dělal náhled. Jinče jak přibyla Baloe, tak tam chtěl nějak zapakovat Baloe a bohužel můj musel zrušit a vytvořil si nový. Takže proto se neptejte, proč ten náhled je takový podobný, protože jsem mu dělal jednou náhled a potom samozřejmě jsem ho změnil, takže jsem si opak udělal podle svého a potom samozřejmě jsem ho tady vydal, takže jo, takže se prosím neptejte tam dole, proč jsou takový podobný a že ho kopíruji. Ne, nekopíruji. My jsme totiž jsem mu chtěl nabídnout takovou spolupráci.
práci. Dobře, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud je to like, odběr a ahoj.